Balkán je náročné prostředí z pohledu implementace zákonů z toho pohledu, že oni ty zákony často na papíře jsou napsané poměrně dobře a to i z našeho srovnání vyšlo, že ten nový bosenský zákon je napsaný velice dobře, že, že tam je zpracováno to, co tam víceméně být má. je to bohužel jako velký biznis. To mě napadá jako řekněme člověka, který to vidí z dálky. Jo. Já vlastně do Bosně vlastně jezdím maximálně dvakrát do roka, ale co vnímám, tak je to jako nehorázný biznis. Teď vlastně poslední roky hlavně srbsko-bosenská hranice. Myslím si, že přes tu řeku Drínu tam se snaží dostat desítky až stovky lidí měsíčně a myslím, že jsme v tomto roce zaznamenali nějaká bohužel úmrtí v té řece. Posloucháte podcast 106 od protikorupční organizace Transparency International. Dnes zamíříme do zahraničí, konkrétně do Bosny a Hercegoviny. Právě tam totiž probíhá projekt České kanceláře Transparency, který je podpořen programem Transition Ministerstva zahraničí České republiky. Ze studia Karlín On Air vás opět zdraví Martina Foldinová. Jak už jsem zmínila, tak dnes zamíříme do Bosny a Hercegoviny, probereme tamní projekt České kanceláře Transparenci, ale taky oblast integrace cizinců v Česku a spojitost s praním špinavých peněz a výnosu z trestné činnosti vyplývající právě i z nelegální migrace. Do 106. dnes dorazil Alen Kovačevič, ředitel integračního centra Praha. Hezký den. Hezký dobrý den, děkuji za pozvání. A ve studiu je také Jan Dupák, vedoucí právník Transparenci, který se podílí právě na zmíněném projektu Transparenci v Bosně a Hercegovině. Vítej ahoj. Ahoj. Honzo, ty jsi nedávno byl právě v Bosně a Hercegovině v rámci pracovní cesty, tak můžeš nám představit ten tamní projekt Transparenci? My se v rámci projektu financovaného od Ministerstva zahraničí věnujeme. Na západním Balkáně různým tématům, které souvisí s vývojem demokratické společnosti a prevencí korupce. V Bosně přímo se věnujeme nyní tématu prevence praní špinavých peněz, protože to je velice aktuální téma zrovna v té zemi a i pro nás v Česku to má zásadní dopady, to, jakým způsobem se na Balkáně proti praní špinavých peněz bojuje. Takže pro nás je to zajímavé téma z toho důvodu, že se tomu můžeme věnovat na poměrně zajímavém prostředí a zároveň to má i docela zásadní přínosy i pro nás. Můžeš popsat, jak probíhala ta pracovní cesta, v čem spočívala? Zásadním bodem pracovní cesty bylo to, že jsme se setkali s různými aktéry, kteří mají za úkol implementovat nebo nějakým způsobem pracovat s nově přijatým zákonem proti praní špinavých peněz v Bosně. Ten zákon byl přijat v únoru tohoto roku. Je to zásadní krok v rámci přístupových rozhovorů Bosny do Evropské unie. Ale je to zákon, který byl nějakým způsobem přijat, ale zásadní je potom to, jakým způsobem se s ním pracuje. A to jsme tam probírali na takovém velkém kulatém stole asi s 30 představiteli různých institucí v Bosně a Hercegovině. A jaké si odnášíš pocity z tohohle setkání, z tohohle velkého kulatého stolu? Má to nějaký pozitivní výsledek podle tebe? Balkán je náročné prostředí. Z pohledu implementace zákonů, z toho pohledu, že oni ty zákony často na papíře jsou napsané poměrně dobře, a to i z našeho srovnání vyšlo, že ten nový bosenský zákon je napsaný velice dobře, že, že tam je zpracováno to, co tam víceméně být má ale je tam pár takových mezer, které by se měly nějak vyjasnit v rámci implementace toho zákona, tady v praxi potom. No ale to, co už je na tom Balkáně problematické, co vidíme i z našich jiných projektů, je to, že ten zákon sice může být napsaný dobře, ale co na implementace a dodržování těch zákonů už trošku kulhá. No a na tom kulatém stole bylo právě vidět trochu i to, kde budou problémy, zřejmě do budoucna, že sice krásný zákon, ale není úplně jasné, jestli si všichni, koho se to týká, jestli si všichni uvědomují, co s tím zákonem mají dělat, nebo že s ním vůbec mají něco dělat. Někteří ti představitelé byli poměrně orientovaní a bylo jasné, kam to míří, ale bylo poznat, že u některých jde spíš o to zbavení se odpovědnosti za to, že s tím mají něco dalšího dělat, protože ta Bosna jako taková je velice komplikované prostředí, kde právě nějaká absence převzetí té odpovědnosti je docela problémem, který vede k tomu, že některé ty zákony prostě nejsou implementovány. A pokud ten zákon o prevenci pro něj peněz nebude v praxi vymáhán, tak je to zase jenom zákon na papíře a bude tam problém s tím vyhodnocováním, jestli to vlastně funguje nebo ne? Pohled Transparency International Bosna a Hercegovina právě na problematiku praní špinavých peněz nám teď přiblíží dálku Faris Dževlan, výzkumník Transparency Bosna a Hercegovina. V kontextu Bosny a Hercegoviny představuje nedostatek účinných opatření proti praní špinavých peněz značnou výzvu. Praní špinavých peněz ovlivňuje ekonomické statistiky a reálný růst podnikatelské činnosti, a to především v důsledku vstupu nelegálních finančních prostředků do ekonomiky země. Tato praxe vytváří nerovné podnikatelské prostředí a snižuje atraktivitu země pro zahraniční investory. Boj proti praní špinavých peněz má zásadní význam. Nejen pro hospodářský růst Bosny, ale také pro její politickou stabilitu a sociální soudržnost. V únoru přijala Bosna a Hercegovina zákon, kterým splnila jednu z podmínek EU pro zahájení jednání o členství v Unii. Přijetím tohoto zákona udělala Bosna a Hercegovina také další krok v naději, že se vyhne zařazení na šedý seznam Financial Action Task Force. Ale ne vy osobně, pocházíte z Bosny a Hercegoviny, odkud jste vlastně v 90. letech s rodinou emigroval kvůli válce. No a od té doby je pro vás domovem naše Praha. Můžeme si představit integrační centrum Praha, ve kterém působíte, které jste spolu založil a vedete ho aktuálně. Máte pravdu, no už jsem vlastně v České republice už 31 let. V roce 1993 vinou občanské války jsme s rodinou začali novou životní etapu právě v Praze. Do dneska jsem vlastně na to vděčný, že jsme mohli. <laughs> Jak máte tady takovýto heslo díky, že můžem, tak myslím, že tenkrát opravdu jsme byli šťastní, že Česká republika byla nesmírně otevřená. Učí vlastně uprchlíkům a řekněme všem emigrantům, tenkrát z Balkánu nebo hlavně z Bosny a Hercegoviny. Pár potom, následně, vlastně v roce 2012, jsem přesně byl u vzniku integračního centra Praha. Já jsem nějakým způsobem po celou dobu vnímal, že ta moje role je pomáhat lidem. Chápal jsem, že to moje životní zkušenost nemusí být. Řekněme, šťastná životní zkušenost, že vlastně se člověk dostane z nějaké země A do země B a že ta integrace jak jaksi proběhne úspěšně, nemusí být samozřejmostí. Takže i z toho důvodu jsem se zapojil do činnosti integračního centra Praha. Integrační centrum Praha je vlastně nezisková organizace založená magistrátem hlavního města Prahy, která má naplňovat národní koncepci integrace cizinců, což je hlavně pomáhat nebo posilovat informovanost těch lidí, sobě aby stačnost a samostatnost, aby se nějakým způsobem tady adaptovali, orientovali. Taky jim pomáháme vlastně se vzděláním, kde učíme český jazyk a také děláme workshopy, semináře ohledně sociokulturní orientace, aby nějakým způsobem věděli, kde co, a jak mají udělat, nedělat a tak dále. Stejně tak se snažíme pomáhat i samozprávám, aby vlastně na ty lokální úrovně ta integrace probíhala, protože tam je to důležité na těch sídlištích, v těch obcích těch městských částech. Tam jsou ty lidi sousedi, tam by měli nějakým způsobem se respektovat a podporovat. Pomáháme školám, zdravotnickým zařízením a konec konců i úřadům práce. Můžeme si přiblížit nějaká konkrétní data, která máte jako odborníci právě na integraci cizinců v Praze k dispozici, co nám třeba říkají? Tak v současnosti samozřejmě i vlnou ruské agrese na Ukrajině, tak v roce 22 výrazně stoupil počet cizinců, neboli teď uprchlých. V současnosti si myslím, že se pohybujeme v Praze v číslech kolem 400 tisíc. to znamená, že bavíme se o tom i my s představiteli města často, že už v Praze máme cca 28% populace, který jsou vlastně jiný, mají jiný background. Jo. Takže myslím si, že to je jako velký téma a že by se to řešit mělo hlediska prevence hlavně. Jo. My buďme rádi a tady zaklepu, že ta integrace docela probíhá, řekl bych dobře, v České republice. Samozřejmě není to vždycky ideální, ale skutečně tady jsou nějaký nástroje nastolený, jsou tady neziskovky, jsou tady integrační centra po celé České republice, protože vlastně my jsme součástí sítě integračních center, každý kraj by měl vlastně mít integrační centrum podobné jako my, aby realizoval ty aktivity, o kterých jsem mluvil. Tím pádem vlastně to číslo je, je 28% a řekněme, že vlastně my hlavně pomáháme těm cizincům ze třetích Zemí, tedy mimo Evropskou unii. Jo, a tam teda naše cílovka další jsou uh, rusky mluvící cizinci, teda nejenom řekněme rusové, ale obecně uh, postsovětský svaz, kterých tady je taky spousta, větnamských, řek bych, spoluobčané. A, a pak tam máme samozřejmě další skupiny z Číny, z Mongolska z celého zbytku světa. Bosenců tady tolik není, ale co jsem si dopátral, tak v současnosti bych tady měl být zhruba kolem 4 tisíc lidí z Bosny a Hercegoviny. Když se zastavíme teď na tématu nelegální migrace, právě třeba s ohledem na ten zmíněný západní Balkán, respektive přímo na Bosnu a Hercegovinu, ale nevnímáte nějaká rizika? Je to bohužel jako velký biznis to mě napadá jako řekněme člověka, který to vidí z dálky. Jo. Já vlastně do Bosny jezdím maximálně dvakrát do roka, ale co vnímám, tak je to jako nehorázný biznis. Teď vlastně poslední roky hlavně srbsko-bosenská hranice. Myslím si, že přes tu řeku Drínu tam se snaží dostat desítky až stovky lidí měsíčně a myslím, že jsme v tomto roce zaznamenali nějaká bohužel úmrtí v té řece, že tam jako opravdu lidi ze Sýrie, z Afganistánu, někteří si neumí ani plavat, zřejmě. Tak jo, až takovéhle tragédie se tam stávají. Takže já to vnímám jako biznis, čistý biznis a nevnímám taky, že by Bosna a jako stát chtěla s tím něco výrozně jako dělat. Takže je to problém, který tam je a tak. když tu otázku položíme možná více ze široka a zeptám se vás na to, jak vnímáte vlastně tu současnou situaci víc komplexně, co se týče Bosny a Hercegoviny, jaké jsou vaše pocity? No, pocity jsou, řekl bych, smíšené. Já vždycky třeba s těm svým kamarádům, kolegům známým vlákám na Bosnu a Hercegovinu, že tam máme skvělou přírodu, vlastně krásná je to země, krásné jídlo. <laughs> to je prostě něco, na co se dá nalákat člověk, aby navštívil tu Bostu. Jsou tam i zajímavé, krásné města, samozřejmě historické věci, a, a to je ta pozitivní stránka a na to jsem stále hrdý. Bohužel vlastně kam ten stát se ubírá od, řekněme, od konce války v tom roce 95, 96, tak to je pro mě velice jako smutná zážitost a, a vnímám, že ty rizika jsou tam stále každým rokem podobná jako vypuknutí dalšího eskalace, dalšího konfliktu. Jo. Tam se furt pěstuje takový to i v těch médií, řekněme, politici furt si jedou to svoje, kdo začal, kdo víc, koho sejmul ten a tak, kdo za to může. A tady ty retoriky vlastně se tam denně, měsíčně objevují a, a myslím si, že to samozřejmě vyhovuje některým představitelům. Nejde to tak, že samozřejmě, že zítra někdo ve zbraně půjde do nějakého, nedej bože, konfliktu, ale udržou permanentně v tom tlaku tu společnost, která si myslím, že každým rokem více a víc vyčerpaná. Jo. Pak se nesmíme divit a to je to B, že Mladí lidi, šikovní lidi, konec konců i lidi v středních letech odjíždějí, zkoušejí to štěstí někde jinde, emigrují do, řekněme, jiných států, Slovinska, Rakouska, Německa, konec konců i do České republiky, Slovenska, Maďarska a tak dále. Tam taky, jestli ta statistika nedávno, co jsem zjišťoval, tak tam vychází, že několik stovek lidí měsíčně odjede. Jo, samozřejmě ne všichni pak zůstanou v těch zemích, ale, ale už samotný to, že lidem se nechce vůbec studovat, protože tam podmínky jsou že nejde úplně lehko si najít práci, tak to samozřejmě vede k tomu, že zkusíš to štěstí někde jinde, kde vlastně možná ty životní, jak bych to řekl, ten, ten life balance uh, uh, je na vyšší úrovni a nebudeš jako zašlapán té společnosti. Jo. Navíc tam je velký pak mezi městem a venkovem, v té vlastně Hercegovně, tam to jako asi taky je potřeba zmínit, možná kolega, jestli byl v tak to Sarajevo žije, to je krásný město, řekl bych jako na dobrý úrovni, Myslím, práce se tam dá sehnat pohodě, ale pak jsou menší místa, menší městečka, kde je to rozhodně jako vypadá trošku jinak. No. Honzo, ty se zvrátil z té pracovní cesty, tak jak to vypadá tvojí optikou? Pracovní cesta byla do Sarajeva, ale byl jsem víckrát už v Bosně a viděl jsem právě i ty jiné oblasti a opravdu tam jsou vidět rozdíly prostě mezi tím velkým městem, které víceméně je jako evropskou metropolí, ale, ale jinde už to tak nevypadá. A Přesně tohle si myslím, že bylo vidět i v tom, co my tam děláme, že ty instituce jsou víceméně neschopné spolupracovat na nějakých větších úkolech, který stát jako celek má. Takže pak je to strašně rozdrobené a ti lidé jednotliví tam nejsou. Ne, ne, že by nikdo nebyl ochotný spolupracovat, on to nikdo neočekává, že by se podařilo nějakým způsobem spolupracovat. To bylo poznat z těch našich debat a z toho, co tam ti lidé mi pak říkali, i po tom, co jsme oficiálně debatovali, tak prostě tam je poznat taková ta rezignace na to nebo apatie k tomu, že vlastně nikdo nevěří tomu, že se povede něco velkého společnými silami někam dotáhnout, protože zrovna třeba to téma prevence praní špinavých peněz je o tom, že tam nebudou mezery, kterými se dají prát špinavé peníze. No a tyhle mezery vznikají tím, že prostě ty entity jednotlivé nebo ty národy v té zemi nejsou ochotny nebo schopny spolupracovat a většina lidí si to ani neumí představit, takže o to ani nikdo moc neusiluje a chybí tam nějaký takový ten drive nebo nějaká ta chuť do něčeho. To, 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 jsem si tam rozhodně všiml, že tohle tam chybí hodně. Si můžu reagovat jako přesně, já vnímám jako tři nějaké základní věci, které jsou tam které je nespírně důležité, aby se změnily, což vlastně kromě té korupce obecně, tak klientismus a ten nepotismus. To znamená, že opravdu tam, jak máme ty představitele politických stran, nebo řekněme ty vládní, tak ty si tam tahají ty svý známý, příbuzný a vlastně je to neprůchozí. Takže já mám vlastně příklad, pak tam funguje takový to, že třeba když hledáte nějaký zajímavý pracovní místo, tak je to šílený třeba příklad, ale vlastně musíte si vlastně zaplatit, aby vás oni jako nabrali, jo, a pak třeba pracujete x měsíců zadarmo, abyste si to jakoby vrátili, jo, takový jako bizarnosti se tam dějou, známá právě takhle vlastně platila pro nějaký místo, aby pracoval v bance, to nebylo vysoký postavený nějaký, jako řekněme, že by něco šéfoval nebo vedla, ale u přepážky a to bylo menší městečko, právě někde jako Bosně. Jo? Takže to vnímám, že to je zakořeněný a že to je takový ten mordor, který jako je potřeba jako ostranit a nezmíní se to tam, dokud tam budou stejní jako ty politici a představitelé, kteří jsou tam prakticky už 20, 25 let. To je vtipný možná říct, nebo možná to nejvtipný, ale, ale vlastně tam se všechno násobí třema. Tam máte vlastně přesně tři, předsednictvo, kde jsou vlastně, který je jako dělený třema, protože tam máme tři etnity, pak máme uh, Republiku Srbskou, to je jedna etnita, federaci je Bosně, je druhá etnita a pak celostátní. To znamená, že všude vlastně máme krát tři jestli mi rozumíte, jo? předsedové vlády a jejich ministři, tak jsou vlastně, to je vlastně unikát, podle mě světové, kolik my máme nějakých ministrů a, a, a úředníků, který a je vlastně vedou to stále to stát. Na tom území, A, to je, a prostě. to je, právě ono, mm -hmm. ta Daytonská dohoda, kdybychom se teď vrátili zpátky do, toho historie, tak měla být jako dočasná, jo? měla být překlenovací, řekněme, do nějakého třeba do pěti let, aby se pak tam nějaké věci změnily zásadní, hlavně systémově, konstituční jo? v tom státě, ale ono se to udržuje až do dneska jo? a, a přesně vy vyhovuje to jistým skupinám. Takové takovéhle rozdrobení těch sil, aby to nebylo centrální, ale vlastně každý si tak trošku můžeme tak dělat svý zákony a každý můžeme tak trošku respektovat to svoje v té naší entitě, což vlastně přináší to, že pak to celostátní nebudeme respektovat, jo, protože my máme tady svoje. Pro mě jako pro právníka je vlastně fascinující ten systém v Bosně a Hercegovině. Bohužel teda, protože on není funkční zjevně, ale to ta rozdrobenost té země na spoustu entit, které vlastně si mohou vládnout do nějaké míry sami, protože to byl nutný kompromis po té uh, proběhnuté válce, který tu se mi rozdělil, že to není vlastně jeden stát. Bosna a Hercegovina je konfederace složená ze dvou částí a to ještě ta jedna část, ta federace Bosny a Hercegoviny je na 10 kantonů a každý z nich vlastně se tváří celkem samozpráv, samozprávně, mají vlastní ministry, vládu, parlament, když je to vlastně malý region, a víceméně pravomoci těch lidí by šlo přirovnat k našim krajským zastupitelstvům, ale prostě říkají si jako parlamenty, ministři a tak dále. Jenom na našem jednání v Bosně teďka, když jsme tam byli na té pracovní cestě, tak tam byly asi čtyři ministři, ale byli to ministři těch jednotlivých kantonů, takže to nebylo, že bychom jednali na vládní úrovni. Ale právě ta rozdrobenost té země a toho, že tam každá ta instituce trošku kope za sebe a není ochotná moc spolupracovat s těmi jinými. Tak to má velký vliv na to fungování toho, o co my se tam třeba snažíme. A třeba u té prevence pro špinavých peněz, tak jedna celá část té konfederace, to znamená Republika Srbská, tak její představitelé rovnou odmítají to, že by se peníze u nich praly a prostě odmítají celkem s tím vůbec cokoliv dělat. A to je vlastně víceméně polovina té země. Takže pak je těžké nemotivovat tu druhou polovinu, aby se o něco snažila, když jedna to rovnou odmítá. No a to, s čím se setkáváme právě v Bosně, co je jako pro nás zvláštní, ale je to, že některé ty politické funkce nebo ty výkonné funkce hlavní v tom státě, jak jsou rozděleny podle etnického principu. To znamená, na základě nějakých nepsaných dohod, které vznikly po té válce, tak prostě klíčové místa třeba v justici a tak dále jsou rozdělovaná podle toho, jestli ten člověk je příslušníkem toho nebo toho do národa, což právě znišu, zvyšuje takové to povědomí, že, že to je na základě nějakých dohod a ne úplně nějakého výběru toho říkujeme, nejlepšího v nějakém výběrovém řízení a podobně, o co třeba my se tady ve střední Evropě snažíme. Ale tam prostě je jasné, že předseda nejvyššího soudu prostě bude z jednoho z těch konkrétních etnik a to už si mezi sebou vybere, uh, koho tam chce a tohle právě Musí nutně zvyšovat takovéto vnímání toho, že ten klientelismus je běžný a na tomhle ten stát prostě funguje. Ale Allen před chvílí zmiňoval, že to měla být jenom dočasná podoba. Co se stalo? Proč zůstalo u téhle rozdrobenosti? Upřímně si myslím, že je to, jak už jsme se tady bavili, je, vyhovuje to. Ten systém takhle vlastně vyhovuje přesně tomu klientismu, tomu nepotismu, tomu praní špinavých peněz, tomu biznisu, ať už teď kompašeráctvím, zbraněma, cigaretama, vlastně to je vlastně všech. Už za války vlastně bohužel se vědělo, že válka, kolik životů zničila, kolik vlastně lidí oddělo, ale jel tam vysoce biznis s auty, s cigaretama, se zbraněma a tak dále. Jo. to znamená, ono je takový jako zčení, že, že Balkán je sud prachu a bohužel občas to takhle jako je i v reálu, že skutečně, aby se ta země, aby se ten útvar, řekněme, země, no, ono to prostě jako stát nefunguje. Někam pohled, tak je tam zapotřebí opravdu jako neskutečných jako konstitučních jako změn a, a, nějakých jako posílení právního státu by bylo žádoucí. Jako tam, tam jenom, když se bavím o, těm, o tom praní špinavých peněz, tak já jsem si dohledal, že to tvoří cca 5% HDP. Jo, nějaký realitní trhy a vlastně služby, tak to je přece neskutečný číslo. Pak tam máme remitence, to jsou vlastně ty všechny gastarbeiteři nebo lidi, co pracují pryč mimo Bosnu, ty dodávají zase nějaký 15 až 17 HDP a uměle udržují zase tu ekonomiku a tak dále, protože člověk vlastně musí tam nějak fungovat. Jo? To znamená, aby si zaplatil doktora, platíme si doktora, protože ty doktory jako tam ty kapacity nejsou. To znamená, že abys někam přišel na řadu, tak buď čekáš rok, anebo si musíš zaplatit. Jo. Takovýhle věci tam probíhají. Takže nevím přesně, kde se stala chyba a asi vnímám to tak, že to jistý skupině lidí vyhovovalo. Zřejmě to možná vyhovovalo i řekněme nějakým asi globálním aktérům, protože když už tu válku zarazili, tak si myslím, že mohli udělat nějaký úsilí, aby se to třeba pohlo někam jinam, ale nechal se ten Dayton tak, jak se nechal a v současnosti opravdu máme nefungující stát, kdy každý etnikum má jakoby svý pravidla a přesně, když přinese jedno z té federace se něco na tu národní úroveň, tak ta druhá republika srbská to Většine, většinou zamítává, protože vlastně má problém, že je to proti ní. No, pak když zase Republika Srbská něco vynese nahoru, tak zase ta federace má problém, že to zase jo a tam ta vlastně nedohoda je tak jako běžná, že vyhovuje, jo. Září reflektorů ty politici vlastně na ničem se nedohodnou, jo, ale když tam ty kamery nejsou nebo když vlastně na ně nesvítí, tak jsou pragmatičtí a vlastně myslím, že se takhle umějí dohodnout na spoustě věcí. Akorát my běžní lidi nebo občané Bosny a to nemusí vidět nefunkční stát musí nutně nahrávat organizovanému zločinu, který tam působí, proto je to i téma relevantní pro nás, protože Česká republika je transitní země právě pro praní peněz a jedním z těch hlavních zdrojů je prostor, ale ten druhý je právě západní Balkán, kde právě vznikají peníze z různých nelegálních činností, a už je třeba od drogy nebo právě podporu nelegální migrace a tak dále. No ale podle zpráv Europolu peníze takto vydělané přes Českou republiku potom jdou dále na západ a proto je to pro ní peněz relevantní z našeho pohledu že tam je potřeba s tím něco udělat jako nějakou součást prevence toho aby se v tomhle pokračovalo ještě v souvislosti s Českou republikou těžké je to že vidíme že v praxi to je velice obtížné kvůli tomu že ten stát opravdu není schopný nějak zasáhnout a přesně vidíme tam tu nefunkčnost v tom, že nikdo není jako ochotný s tím teda něco udělat, protože tam není nějaká společná vize. Já bych ještě doplnil opravdu důležitost možná tu geopolitickou, že tam já vnímám, že entita Republika Srbská je hodně tlačená samozřejmě srbském a řekněme i rusko-čínským vlivem, když to federace bosnia Hercegoviny, což je druhá entita, se možná víc snaží přiblížit Evropě, ale zároveň jsou tam, řekněme, zase nějaký tlaky Turecka, arabského světa a tak dále. A to, je velký problém. Jo. Ta Bosna není Kanada, jo. to je prostě malý stát a takhle moc, řekněme, nějaký aktérů, hráčů, kteří si tam chtějí prosadit, nevím, těžbu uhlí nebo já nevím, nebo jiný záležitosti, který jako můžou speněžit, tak skutečně je to jako voda na mlín, jo, aby, aby to prostě nefungovalo, bohužel. Evropské unie v Bruselu rozhodl o zahájení přístupových rozhovorů s Bosnou a Hercegovinou. Případné přijetí 3 milionového státu bude pro jeho obyvatele velkou změnou, při nejmenším symbolicky, ale není zanadbatelné ani z hlediska Velké Evropské unie. Unie se naposledy rozšiřovala před necelými sedmi lety, a to o Chorvatsko a pár let předtím o Bulharsko a Rumunsko, tedy ve směs státy západního, případně východního Balkánu. Teď by tedy byla na řadě Bosna. Stát, ale od letošního jara probíhají přístupová jednání pro možný vstup do Evropské unie, právě Bosny a Hercegoviny. Dost by mě zajímalo, jestli je to vaší optikou někdy do budoucna reálné, protože bavíme se tady o vlastně vysokých číslech, co tvoří právě praní špinavých peněz v rámci Bosny a Hercegoviny. Dost by mě zajímá, jestli je to reálné to je, jinak by prostě nemohli, nebyly ani zahájeny vlastně nějaké další snahy, protože ten stát by o to neusiloval. Na tom to bylo to, co mi kolegové z Bosny říkali, že to je vlastně jediná schoda napříč celou tou zemí, je, že teda vstup do EU by dával smysl. Ale to je jediné, na čem se jako shodnou, ale už ne vůbec na tom, jakým způsobem to provést, s tím, že tam je přesně to, že když navrhne něco jedna část, tak ta druhá to nechce a tak dále. A po tom, co my vidíme, co se děje například s úpadkem právního státu v Maďarsku, tak si myslím, že Evropská unie je mnohem přísnější na tom vstupu, aby právě nepustila zemi do Evropské unie, u kterých jsou velmi vážné obavy, že by právě mohla spadnout do nějakého takového nedemokratického režimu. No a s tou zvýšenou přísností na ty nové země, si myslím, že to je to velice těžké právě pro ty země západního Balkánu, aby se do té Unie přidali, protože Unie bude se obávat a bude vlastně tlačit na to, aby se všechno splnilo a to prostě v těch zemích v brzké budoucnosti za mě teda reálné není. Honzo, bavili jsme se o tom, že v únoru prošel skrz parlament nový zákon, který se zaměřuje právě na boj proti praní špinavých peněz. Pochopila jsem správně, že tenhle zákon způsobil vůbec to, že se otevřela ta jednání pro možný vstup do Evropské unie. Jednoznačně s tím souvisel, protože přesně to praní špinavých peněz je jedním ze základních problémů přístupových rozhovorů s kandidátskými zeměmi do Evropské unie. Pokud by nový zákon přijat nebyl, tak by ta Bosna měla velice zkomplikovanou cestu nadále. A to nejde jenom o Evropskou unii, ale i o hodnocení mezinárodních organizací v oblasti praní špinavých peněz, kde hrozilo Bosně zařazení na tzv. grey list, to šedý seznam zemí, kde už je jako problém s tím, jakým způsobem se k praní špinavých peněz přistupuje. A aby právě nespadla ta země na tenhle ten jako špatný seznam těch jako neúplně funkčních uh, jurisdikcí, tak přijala ten nový zákon. Uvidí se, jak to bude v praxi, takže pořád je to takové na hraně, ale zatím teda na žádném seznamu nejsou a ta cesta dál je otevřená a může se pokračovat v nějakých dalších postupech. Kdyby to tak ale nebylo, tak se to zablokuje a prostě s tím je nutno pohnout. Tak tento určitý zákon tomu napomohl, co dalšího by tomu mohlo na pomoci? Tak abych možná odpověděl na tu vaši předchozí otázku. Já jsem hodně skeptický ohledně vstupu Bosny a do Evropské Myslím si, že to určitě nebude blízký budoucnosti. I když vnímám vlastně ten index CPI, vlastně, tak Bosna je s Moldávském, myslím Ukrajinou a Albánií v Evropě na nejnižších jako číslech. To znamená, je to fajn pohádka, takhle to vnímám já, laicky řekl bych, ale v reálu přesně, dokud ten stát funguje tak, jak funguje, jak jsme ho tady dneska popsali, tak není reálný, aby Evropská unie si to vzala na triko. Nemyslím si, a přesně jak jste říkal, teď se i viděli, že v rámci těch členských zemí jsou státy, které úplně nedržejí <laughs> tu, řekněme, notu, kterou bych chtěli mít jednotnou, tak ještě, aby si přizali rozhádanou, řekněme, Bosnu Hercegovinu. Takže nevnímám, že to je blízká budoucnost. Přál bych si to samozřejmě, možná se toho dožiju, ale vnímám, že ten stát opravdu musí ujet jako neskutečně mílové kroky k nějaké transformaci, k transparentnosti, k věcem, které jsou tady běžné, aby fungovalo školství, aby fungovalo vzdělání, aby fungoval zdravotnický systém. To jsou všechno nějaké, dílčí kroky, které mám pocit, když člověk tam přijde, tak opravdu se cítí jako někde v vím, 60. 70. letech a to jsem tenkrát nikde ani ne neexistoval. Ne ani jsem nežil, jo. To znamená, bohužel jako dípám to jako hrozně negativně, jak to tam funguje a možná i proto takhle působím <laughs> ne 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 bez nějaké jako pozitivní vidění, no. Já jsem se díval na výsledky Bosně a Hercegoviny právě v indexu vnímání korupce, v tom CPI indexu za poslední rok. No a bohužel Bosna je, kromě Ruska, nejhůře postavenou zemí v Evropě. O teda, protože tam těch zemí je více a ono to Srbsko, Albánie nejsou o moc dále. Tam je pár bodů náskok, u Srbska jenom jeden. U Moldavska a Ukrajiny tam je vidět nějaký posun nahoru. Moldavsko se posunulo za poslední dobu poměrně nahoru kvůli snahám právě pro evropské vlády, ale i to postavení té Bosny nás vlastně zarazilo, když jsme na to přišli, když jsme tam byli, jak jsme se vlastně dívali, jako, jak na tom vlastně je, že na tom tak špatně vlastně i hůř než ty vyloženě autoritářské státy v okolí a to je prostě řekl bych v důsledkem té jako, rozhádanosti, neakceschopnosti, že v tom prostě není možné dosáhnout nějakých Lepších výsledků, takže to je právě docela negativní. A s tímhle se musí něco udělat, aby se ta země někam dále dostala. Právě tam vidím větší šance třeba u nějakého přístupu do Unie a tak dále. U těch zemí, které se jako očividně snaží nějakým způsobem s tím něco dělat, což je třeba to Moldavsko, do nějaké míry Ukrajina, ale samozřejmě udí se na nějakém výsledku. Ale v některých zemích je vidět ta snaha, jo, ta, ta chuť to někam posunout, jo, třeba u toho Moldavska je tam výrazná. U té Bosny, tam jsem viděl, že prostě tam není nějaké nadšení obyvatelstva v tom, že by se to posouvalo a ani ta vidina, takže tohle se musí nějakým způsobem změnit, jinak tam tu šanci taky nevidím. Tak já vás jenom doplním, jak jsem říkal na začátku možná tady podcastu, pokud Tolik lidí odjíždí z té Bosně a řekněme, že to ročně může být až 30 tisíc lidí, kteří jdou za prací nebo za lepším životem, tak já vlastně, jo, vy potřebujete tom státě, aby zůstala nějaká, řekněme, kapacita, <laughs> inteligence a tak dál A tam vnímám jako taky velký problém, že ty šikovní, ty pracovití, skutečně který a spousta lidí chce opravdu mít fajn život, jako my v střední Evropě podobný, tak jede někam vlastně, zkouší to někde jinde a to může být taky problém, že pak vlastně tam zůstanou, řekně, Řekněme, lidi, kteří jsou více ochotní naslouchat těm politikům, a pak, řekněme, starší naším produktivním věku, který už samozřejmě tu ekonomiku nemůžou vést nebo nějakým způsobem podporovat. Jo, takže to jsou všechno jako důvody těch je XY, proč vlastně ten stát je tam, kde je. Ale nepopsali jsme si tu situaci, jak vypadá uvnitř Bosny a Hercegoviny. Možná bych teď na moment chtěla otočit, obrátit pozornost. Na začátku jsme sice zmiňovali, že ta bosenská menšina v Česku není příliš početná, ale dost by mě zajímala ta jejich optika, ten jejich pohled bosenské komunity v Česku právě na dění v Bosně? Já bych si nedovolil mluvit za bosenskou komunitu, řeknu svůj názor, jak vlastně vnímá to moje okolí. Já bych nás ještě rozdělil. My jsme vlastně devadesátkaři, takový, řekněme, průkopníci, pokud jde o migraci z Bosny. Spousta lidí vlastně tady v těch 90. letech zůstalo a někteří už náš máme i český občanství. To znamená, že to vnímáme nějak, řekněme, zdaleka. A pak jsou, řekněme, za poslední desítky let, 10-15 hrozně moc lidí přijížděl za, za novou příležitostí, za prací, hrozně moc studentů tady vlastně který studují a chtějí přesně se posunout někam dál. A myslím si, že to vnímání těch lidí, co já znám, tak je podobný. To znamená, že nám je smutno, když to přeženu. Jo. Vnímáme, že ten stát vlastně už dávno měl být někde jinde. Že se udržuje to napětí neustálý, který tam je, že to vlastně dopomáhá k tomu, aby to fungovalo tak, jak funguje, ta vysoká míra korupce je šílená a praní špinavý peněz je vlastně značnou jako položkou státního rozpočtu jo, nebo HDP, jo. to je prostě, je to nešťastný a, a já vlastně říkám už dlouho miluju Bosnu Hercegovinu, vždycky se tam rád vracím, ale jsem hrozně rád za to, kde žiju. Zdravím vás, děvčata a chlapci, ne, teďka se vám to nepřeplo do divadla, 106. bude za chvíli zase pokračovat. Já jsem vám chtěl jenom říct, že Transparenci poslouchám už nějakou dobu a líbí se mi, co dělají. Tak je neváhejte podpořit, moji podporu už mají. No a teď zase zpátky do studia, ať můžete pokračovat ve vaření, nebo řízení, nebo co vlastně děláte, když posloucháte 106. -ku. Já tady žehlím. jo? Tak jo. Zdraví vás, Martin Hoffman. <tějí> Po té dnešní epizodě vlastně cítím takovou těžkou deku na sobě. Mám pocit, že jsme neslyšeli příliš mnoho pozitivná a já každou z tu šestku se snažím nějakým způsobem ukončovat na nějakou pozitivní notu. Tak možná by mě zajímalo, s tím dnešním tématem máme tu Bosnu a Hercegovinu na nějakou vaši příjemnou vzpomínku, kterou si odvážíte právě z vašich cest. Já teda vždy, když jedu na Balkán nebo do té Bosny, já si teda odvážím vzpomínku na to, co se nám všechno jedl, takže to je asi to hlavní, co si myslím, že tam jako všechny natchne. Ale teda právě to vyšlo tentokrát tak při té pracovní cestě, že přesně kdyby jsme čekali, že udíme, jak to bude vlastně fungovat, s kým se tam vlastně potkáme a kde jsme tam diskutovali vlastně o tom, jak to vypadá v Bosni a v České republice. Tak zrovna v tom týdnu, kdy jsme tam byli, tak tady vypukla ta kauza ohledně odchodu Pirátů z vlády, kdy teda my jsme sledovali z dálky, jak v té naší krásné, bezpečné, stabilní zemi, kde nejsou problémy, to vypadá tak, jak to vypadá. Kdy prostě vlastně premiér vyhodí ministra, aniž by mu to nějak asi řekl, na základě vlastně prostě selhání celého jako procesu, kde možná hrály roli i nějaké další tlaky a zrovna to jsme sledovali, jak se nám rozpadá vláda a v Bosně byl asi relativně klid, tam jako nějaká taková témata nebyla, takže ono to je někdy i proměnlivé a proto si myslím, že my nejsme až tak daleko nebo ta Bosna není až tak daleko od, od toho našeho světa, prostě ta šance tady, já ji tam vidím a zase naopak vidět, že lidé z Bosny vnímají to Česko jako nějaký, nějaký vzor, ale pak, když se podíváte na ten vzor zblízka, tak je to taky těžké. Takže si myslím, že to není až tak negativní, že prostě tady šance pořád je všude. Já jsem třeba ještě vnímal hrozně rozdíl v tom, že Čechák byli povodně nedávno, bohužel, a to samý postihlo i Bosnu, ještě řekl bych v drtivější míře, protože tam nějaká prevence vůbec neexistovala. Takže vnímal jsem trošku i z těch no, médií a novin, že většina politiků se stále připravovala na kampaně kvůli volbám a moc tam nebyla intenzita, snaha o, rychlo nasazení a pomoc těm lidem. Takže tam stále vnímám, že jsme taky daleko, pokud jde o tu občanskou nějakou povinnost, jo, pomáhat si a tak dál. Ale jo, pozitivně pojďme říct, že opravdu ta stát je krásný, jako doporučuju všem naštít Bosnu-Hercegovinu, nezapínat si zprávy, <laughs> a skutečně procestovat to jídlo samozřejmě je takový kliše, ale platí to, prostě máme neužitelné meníčka všeho možného, všech možných pokrmů, samozřejmě i destilátů, na to taky se nesmí zapomínat, to je taky dobrý ochutnat. A my jsme obecně veselý národ, jo. já jsem vlastně říkal před začátkem našeho podcastu, že ten vtip a vtip tam stále je a vždycky bude a zajímavá historka třeba postavil se železniční most nějaký menší vesnici a byl dotovaný samozřejmě asi z evropských peněz a samozřejmě <laughs> přes noc byl rozmontovaný a prodán do železa. Jistý místní obyvatelé viděli samozřejmě v tom ekonomický potenciál. Takže i takové věci se dějí v Bosně, ale já věřím, že do budoucna se začnou dít i pozitivní věci ohledně toho tématu, který jsme tady dneska probírali. Do 106. dnes dorazili Allen Kovačevič z Integračního centra Praha a taky Honza Dupák z Transparency International. Moc díky za vaše slova, za váš čas. Mějte se hezky. Já také děkuji. Děkuji. mějte se krásně. A na závěr ještě tradiční připomenutí nejdůležitějších výstupů Transparency za poslední měsíc, které najdete na našem webu a sociálních sítích. Úřad pro ochranu hospodářské soutěže v čele s předsedou Petrem Mlsnou tvrdě bojuje proti reformě tohoto úřadu, kterou na základě programu vlády Petra Fialy připravilo Ministerstvo pro místní rozvoj a to pod vedením nyní již bývalého ministra a vicepremiéra Ivana Bartoše. Transparency International již roky monitoruje antimonopolní úřad, proto teď přinášíme analytický výstup, který se věnuje personálním vazbám a podnikatelským propojením kolem vedení Úřadu pro ochranu hospodářské soutěže. Minulý předseda Petr Rafaj se, se zájemci o výsledek rozhodování scházel na benzínkách, Petr Mlsná je potkává na hokejových zápasech, svatbách a oslavách narozenin. Obsahově mezi tím není rozdíl. To píše mimo jiné Transparenci, ale podrobnosti hledejte na našem webu transparenci.cz. V pondělí 21. října uznal městský soud v Praze vinými tři z celkem devíti obžalovaných v kauze s manipulací se sportovními dotacemi. Jedná se o Karla Březinu, bývalého ministra ve vládě Miloše Zemana a někdejšího pražského radního a dále dvě úřednice magistrátu hlavního města Prahy z odboru kultury, sportu a volného času Soniu Fáberovou a Danu Šachovou. Celou kauzu otevřela v roce 2017 trestním oznámením právě Transparency International a to ve spolupráci s oznamovatelem. Březina a Fáberová dostali trest tříletého vězení a šestiletý zákaz výkonu funkcí ve veřejné správě spojených se správou majetku. Čáchovou pak soud potrestalo podmínkou stanovenou na tři roky a čtyřletým zákazem činnosti. Rozsudky jsou nepravomocné a Březina i Fáberová se proti ním obratem odvolali. Ozřejmě největší regionální korupční kauze týkající se sportovních dotací Najdete víc na našich sociálních sítích. Nová 106. je opět u konce. Odebírat a poslouchat nás můžete ve všech podcastových aplikacích, kde oceníme vaše hodnocení. Podpořit nás můžete i finančně jednorázovým či pravidelným darem. Veškeré informace můžete najít na našem webu transparenci.cz. Další epizoda zase za měsíc ze studia Karlín On Air se loučí. Martina Foldinová.